Jejich domovy ještě stále leží v troskách, obchody jsou zavřené a elektrické vedení je dosud poškozené. Není pochyb, že Japonsko čeká obrovský úkol. Více než 8 tisíc lidí zahynulo při zemětřesení a záplavě vlnou tsunami sahající do výšky více než 9 metrů, která udeřila na japonské severovýchodní pobřeží a svou silou smetla celá města. Ekonomové odhadují, že náklady na novou výstavbu měst po katastrofě dosáhnou až na 200 bilionů dolarů. Někteří z přeživších dosud ani nemohou začít uklízet po katastrofě. Stále hledají své milované, jež jsou nezvěstní. Začal jsem uklízet včera, ale prostě jsem nemohl pokračovat. Můj bratr je stále nezvěstný a já chci nejdříve pátrat po něm. Tak jsem prostě přestal s uklidem a čekám s tím na něj. Do posudce se mu nepodařilo bratra najít. Vojska obraných sil jsou nyní v oblasti postižené zemětřesením a pomáhají se záchrannými pracemi. Nicméně místní lidé tvrdí, že sami na všechno nestačí. My jsme velice vděční za pomoc vojsko sil, ale bylo by dobré, kdyby pomohly také pomocné vojenské síly ze Spojených států, Británie nebo Koreji. Podle zpráv Japonského ministerstva zahraničí nabídlo svou pomoc 128 zemí a 33 mezinárodních organizací. Také japonští obyvatelé prokazují vzájemnou solidárnost a nabízejí pomoc jeden druhému. Dobrovolníci a místní obyvatelé pomáhají těm, kteří jsou nyní bez střechy nad hlavou. Každý se bojí o svůj domov, takže když jsme se vrátili zpět z evakuačního centra, hledali jsme, co bychom si mohli obléci a zároveň kontrolovali, jestli je dům v pořádku. Snažíme se především zachránit to, co je pro nás nyní důležité, a přitom se pokoušíme trošku uklidit. Mysl mnoha lidí je upřená na záchranu všeho, co je možné zachránit z jejich zdevastovaných domovů a na naději na alespoň částečný návrat do normálu.